Tady vidíte dva identické ovladače, které jsou součástí RTR setu Carson X-Mods. Tady ty ovladače jsou v podstatě jenom na analogové bázi, to znamená, zapomeňte na nějaký digitál. Pravda je, že u digitální soupravy, tam pokud se něco pokazí, tak je to víceméně softwarová záležitost. Pokud vám třeba zrovna nepraskne pružinka na volantu, v případě na tom plynu, na plyn, ale tady u těch mechanických záležitostí, kde to je řešeno víceméně formou, pokud se vyjádřu správně, potenciometru, tak tam je trochu problém. A konkrétně tady u této soupravy nám náhle, a to bylo používáno velmi málo, začal zlobit kanál plynu, respektive na plný plyn dopředu to bylo bez problému, ale zpátečka prostě tak nějak nefungovala. Někdy fungovala, někdy ne, auto se chovalo zmateně. Tak jsem se rozhodl, že tu soupravu rozdělám a že zjistím, jak to v ní vypadá, popřípadě zda se dá tady ta závada odstranit. A byl jsem přesvědčen, že má velkou pravděpodobnost na její nápravu, protože jsem kdysi dávno rozdělával jednak T2 R vysílačku od Futaby, ta byla taky vlastně na mechanickým způsobu toho řízení a také jsem rozdělával ještě další dvě takové jednoduché vysílačky. A dokonce i Spektrum DX3R kvůli prasklé pružině právě na kanálu plynu, ale to už bylo trošku složitější. Nicméně, dneska vám teda ukážu, jak se do takovéto RC soupravy, pokud ji ještě někdo máte, můžete v podstatě legálně dostat, co je potřeba udělat pro tu nápravu a myslím si, že ve většině případů to pomůže. Takže teďka uděláme na kameru rozbor té soupravy, kterou nebudu komentovat a trošku to zrychlíme, ale budu vám ukazovat, co a jak. A teprve potom se podíváme dovnitř do té soupravy a na co si musíte v té soupravě vevnitř dávat pozor. Jinak předem upozorňuji, pokud nemáte k tomu manuál, jakože k tomu asi nenajdete manuál, tak je dobré si ten postup rozborky jednak zdokumentovat, a to buď na foto, nebo i na video. Kdyby se vám to rozpadlo, třeba ten zacvakávací mechanismus, či cokoliv jiného, abyste to potom mohli dát dohromady. Byť je to velmi jednoduché. Takže teďka ten komentář končí a budeme se věnovat pouze té rozborce. Do té RC soupravy v podstatě bylo potřeba povolit všechny tady ty křížové šrouby, a to včetně rukojítka. Museli jste přirozeně i ten volant odstranit. A nyní už se dostáváme k těm takzvaným vnitřnostem. Pokud vám z toho vypadl tady ten pružící mechanismus, tak se toho neděste, to je jenom pojistka pro ten záklopný mechanismus a toto je potom třeba pružinka na ten systém toho sklapování. Pokud vám ta pružinka vyskočí, zase se nic neděje. A teď, tady je struktura té RC soupravy, tady nějaká deska, že jo, tištěná. Pokud byste chtěli se dostat ještě dál, tak pak stačí povolit tady tyhle šrouby a vlastně celý to ještě můžete vlastně z té RC soupravy jakoby výmout, ale to je pro naše účely naprosto zbytečné. A teďka, všechny ty levné soupravy, které se dodávají těm RTR setům, třeba na těch 27, po případě 40, a není to na tom už digitálním 2.4 režimu, tak tady vidíte, že konkrétně tohle nám řídí řízení. Jednoduše se to posouvá doprava doleva po tady té dráze a všechno to mají na starosti na druhé straně, tady ty napružené vlastně plíšky. Ano.
Vidíte, jak už je to tady opotřebovaný po nějaké té době. No a pokud se vám tady tohleto zoxiduje nebo zašpiní z nějakého důvodu, třeba z toho vysáčku jdete do vlhka, pak přijete do tepla, víte, že to elektronice nedělá dobře, tak se vám to tady třeba zaoxiduje, zašpiní a vy zjistíte, že najednou při zatáčení vám to nejede pořádně nebo vám to cuká. No a to je problém. I na druhé straně té destičky je zase plyn, to je tato věc, ano. A ta se musí chovat úplně stejně. A nám nefungoval ten zpětný chod. Jasný je, že lepší by bylo prostě povolit tyto šrouby, destičku otočit a na druhé straně to také vyčistit. Ale jak jsme zjistili, je to zbytečné. Ta elektronika, když se prostříká kontakt cleanerem nebo takovýmto čističem brzd bezacetonovým, abych neměl risk, že mě to poleptá tu plochu, tak jsme to normálně jednoduše tady prostříkli i z druhé strany. Tady jsme to nastříkali, nechali jsme to vyprchat, protože to vyprchává velice rychle. A zjistili jsme, že závada byla odstraněna a teďka už to zase funguje naprosto bez problémů. Tímhle způsobem jsem opravoval i tu T2R soupravu, která byla teda páčková, ale ten systém potenciometru tam byl úplně stejný. Navíc tady, když se podíváte zblízky ještě na to jako řešení vůbec toho plynu, tady vidíte pružinku, ano, která má určitou tenzi, no a když potom takto jak si na to nasadíte do toho ten unašeč, tak má to na obě dvě strany určitou tenzi a nemůžete s ní vůbec nic dělat. Jedině, že byste tu pružinku více odpružili, aby měla menší odpor. To stejný, úplně stejný je nařízení, teda pardon, na plynu, tam je ta pružinka tenčí. Takže tím, že takhle to rozděláte a celý vystříkáte, tak si myslím, že pak ta závada víceméně by se měla z 90% odstranit. Samozřejmě, až se to časem někdy úplně vydře, nebo už je to opravdu už stářím, pak už je špatný, možná, že už se vám to nepodaří odstranit a pak už je teda potřeba koupit RCS opravu novou, ale aspoň tímhle způsobem, kdybyste se v té mechanické části nějak objevili, tak vidíte, že ta možnost tu je. Funguje to, vyčistíte to a jedete dál. Teď, když chcete tu soupravu zase smontovat zpátky, tak to už nebudeme natáčet, je to vlastně úplně stejný způsob, tak jak jste ji rozdělali, taky zase dáte zpátky.